Hezký den, vážení přátelé. Jste otevření novým zážitkům života bez hranic? Přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Nové zážitky do vašeho života přijdou pak, když otevřete svou mysl a přestanete lpět na dokonalosti. Ne všichni jsou otevření novým věcem či změnám, ale ti, co ano, mají možnost ochutnat zcela nové zkušenosti, zažít zcela nové zážitky, budou-li otevření vykročit za svou zónu pohodlí a vydají-li se na cestu osobního rozvoje, osobního mistrovství a dosažení života svých snů, života bez hranic. I když možná v tuto chvíli není všechno perfektní a dokonalé, jak by mohlo být. Vydejte se i vy na cestu osobního vítězství. Nelpěte na dokonalosti. Opusťte prostřednost a ochutnejte nové zážitky. Jak to udělat? Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.